Nahrám. Tak a teď si ukážeme, jakým způsobem postupovat, když přijde zákazník s výherným losem, anebo když chce zjistit, jestli ten los vyhrává. Takže má setřený to stírací pole, na tom poli jsou dva kódy, jeden delší, jeden kratší. Jo? Vy na pokladně stisknete menu, Lottery Insight, ověření výhry losu. Při sázce se zadává ověření výhry sázky, tady máme los, tak ověření výhry losu potvrdíme. Čárový kód, sázka kód. Čárový kód, sázka kód je ten dlouhý kód, 186, bez pomlček, 3 0, 50, 94, 0, 0, 1. A hned za ten kód se ještě doplní, ale ten delší z těch dvou kódů. Takže 99, 41, 25, 278. Dostaneme se do druhého pole, skryté číslo. Skryté číslo je to kratší, to čtyřmístný. 71, 81. Potvrdíme. A dozvíme se, že bohužel tento los nevyhrává. V případě, že by vyhrával, tak pak můžeme potvrzením se rovnou provede to vyplacení výhry. Tím výplata končí.